Zdravím, než se o to opustíme. Můj zaměstnavatel právě teď rozjel Twitter, Facebook a LinkedIn. Kdybyste nám tam dali follow, moc byste nám pomohli. Díky moc. Audio, video, Jedem! Zdravím a vítám vás u dalšího videa, tohle mi kurva chybělo. E, jak si všímáte v pozadí, tak mám zase novou kulisu. Čím to je? Jak jsem psal na Facebooku, a Instagramu, přestěhoval jsem se do Pragu. Samozřejmě velmi e, levnýho bytečku, jak to v Praze bývá. Proč jsem se odstěhoval? To by vás možná mohlo zajímat, ale spíš ne, takže velmi v rychlosti. E, nechtěl jsem to jezdit tři hodiny denně domů, e, chtěl jsem mít trošku klidu, na dělání videí samozřejmě. A uh, je to tady hezký prostě, co mám říct. Je tady krásný, klidný prostředí. Mám krásnou, velkou kuchyni. Uh, mám krásně velký všechno, je to maličký byt, má to 40 metrů. Mám tady krásný psa samozřejmě. A co to A všechno je to prostě krásný. Mám tady takový klídeček, takový den, prostě staromladenský život. Hello, je to krásný. Uh, takže tak, to je důvod, proč jsem nebyl nějakou dobu aktivní, a samozřejmě jsem byl jiný, tak to prostě bývá, uh, furt stejný story. Každopádně, v tomhle tom videu bych hlavně chtěl řešit to, jak jsem byl ojebán. Předem bych chtěl říct, že oba dva příběhy, co tady teď povím, uh, jsou smyšlené a jakákoliv podobnost se skutečnými postavami, událostmi či obchodními řetězci je čistě náhodná. Bylo nebylo jednou takové krásné městečko za třemi horami, Deseti zácpami, přijel mixer pro postel. Totiž, o co šlo? E, kamarád mi pomáhal, jsem stěhovat, jenže e, nechtěl jsem z míšku brát postel, protože je e, z takového neúplně kvalitního dřeva, prostě normální dřevotřísková postel. Rozklad by možná vydržela složení zpátky už velmi pravděpodobně ne. Takže jsem si sem akorát vzal roštík a madraci a potřeboval jsem něco, na čem můžu spát. Takže jsem si našel v čistě smyšleném e-shopu z Kontoront, který neexistuje určitě, postel. Tahle postel je na jejich smyšleném webu popsaná jako, jako so, Postel Soft Plus 160. Člověku, který kouká na ten web, nebo minimálně mě, nevím, jestli se řadím jako člověk, každopádně normálnímu člověku si myslím, že by tohle to evokovalo to, že ta postel bude 200 na 160 cm velká, protože to je standardní samozřejmě. Vzhledem tomu, že na tom e-shopu není nic zmíněný o tom, jak vlastně ta postel je veliká, tak jsem úplně bez problémů si myslel, že ano, to bude 160, to znamená moje madrace a můj rošt do toho krásně padne. Když jsem to naložil do auta po dlouhém e, boji, tak přítelkyně na to koukala a říkala, že je to nějaký dlouhý, že to má zvláštní popisky. Na, na boku té postele, té krabice bylo popsáno nějaký 210 na 205 cm a já na to koukám a říkám si, ty vole? To je opravdu zvláštní. Zaparkoval jsem si blízko toho shopu, kouknul jsem si na e-shop a zjišťu, že tam nejsou žádný údaje. Já si říkám, ty vole, to musí být 160, co blbneš. To by tam přeci nepsali takovýhle číslo úplně zbytečně, když tam nemá nic jiného. Ale radši se půjdu zeptat. Přišel jsem na informační desku. Slečna na informační desce byla zřejmě nová, a zhruba asi 15 minut trvalo, než se někam dovolala, kde jako byli schopni něco říct. Já jsem stál trošku opodál, nechtěl jsem poslouchat, každopádně slyšel jsem, že se jednou dovolala na oddělení kuchyní, jo? takže bylo to trošku komplikovanější. Tady tahle ta celá zjišťování informací o té postele. Ale whatever. Posunuli jsme se dál. Proběhl jsem ten čop. Zjistil jsem, že je tam všechno drahý a že nic jakože nechci. a, a pak jsem se vrátil a ona mi říká, no, to je dvoustovka. Říkám, OK, Super, tak to máte blbě popsaný, ale dobře, no. Tak já to teda vrátím. Kde si můžu jako zažádat o peníze zpávky. A začalo dvouhodinování, dohadování se s personálem hodlenstvo toho, toho smyšleného obchodu, protože sice jsem, já jsem si to objednal přes e-shop, zaplatil jsem to tam a tím pádem 14 dena, 14 denní e, lhůta se musí řešit přes e-shop, e-shop měl v tu dobu už zavřeno, když jsem dostal jsem nějaký číslo z toho helpdesku tam, zase jsem se dovolal do nějakého oddělení, ty vole, do nějakého oddělení prostě kuchyní někde v prdeli úplně v Brně, Až říkám OK, tak to asi není úplně ono, tak jsem tam obíhal, e, další tři lidi mi řekli, že to řeší e-shop a že to řešit nemám, další dva lidi mě nebo že to nevyřešej, další dva lidi mě poslali zpátky na ten helpdesk, který mě poznal někam do pytle, tak jsem v oběch celý ten e-shop a šel jsem zpátky od toho skladu. A tam byl jediný schopný člověk v celém tomhle tom smyšleném obchodě, který uh, mi řekl: Jo, jasný, v pohodě, je to přes e-shop, 14-denní vrácení uh, garance. Jasný, v pohodě, super. Tak konečně prostě světlo na konci tunelu. Už jsem tu, v tuhle chvíli byl v tom, v tom obchodě přes dvě hodiny. Říkám, OK, tak, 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 aspoň dostanu prostě prachy zpátky. Každopádně byl jsem přesvědčený, že ten den chci spát na posteli. Takže jsem se vrátil k tomu pánovi a ten mi řekl, že když si vyberu nějakou postel, takže mi prostě sečte z té faktury, že o tu slevu a bude to všechno krásný a v pohodě. Uh, tak říkám, OK, tak já se tu teda podívat nahoru. Nahoře byl uh, prodejce. Na první pohled příjemný, na druhý, třetí a následujících 12 pohledů neskutečně vlezlej. A, uh, ale každopádně OK ukázal mi nějakou postel na můj požadavek nejlevnější 160-ková postel do který můžu dát vlastní rošt a máte ji skladem mi ukázal jednu Mimochodem, tahle ta postel, pro kterou jsem si přivez, stála 2000 korun, proto jsem si ji vybral jenom jako prozatím, že si potom koupím nějakou lepší. Takže ta nejlevnější vyšla zhruba na 7000 nebo nějakou takovou částku, jak si říkám, super, to je naprosto výborný. Ale OK, proč ne? Každopádně koukal jsem na tu, na tu postel a vidím, že je tam rošt. Normálně takový ten vrtací rošt, který si dáváte do té postele. Tak říkám, ale jako já mám vlastní rošt, já prostě tohle to jako nechci, to tam nepůjde, že jo? No ne, to je úplně v pohodě, ten rošt tam prostě nedáte a dáte si tam ten svůj. Ha! Postel jsem si přivez domů, s přítelkyní jsme ji postavili, položím do ní rošt a rošt propadne. A víte, proč propadne? Protože ta postel sice má rošt na 160 cm, ale na každé straně je zhruba 5 centiáků volného místa na to, abyste tam navrtali krásně tyž brdliny, které jsou v tom balení. Takže, já jsem tady spal vlastně na té posteli takovým stylem, že vždycky, když jsem se pohnul trošku agresivnějíc, tak, ta, tak ten rošt prostě sklouznul a spadnul. <laughs> jsem byl ve vzduchu takhle. Ty vole, to byly nejhorší, ty... <smell> Takhle jsem tady zhruba vytejkal z toho, když jsem přišel potom e, vlastně na barák, tak jsem si tam nařezal nějakýž žbrdliny, naroval jsem je do toho, každopádně, jako ta postel nějakým způsobem funguje, jo, ale tyž žbrdliny jsou strašný hek a je to takový fakt jako vošklivý a ta postel za ty peníze, co jsem za ně dal, tak e, naprosto strašná, upřímně, skontoront, smyšlený e-shop, e nikdy víc, za mě. Byl jsem obrdán. Uh, druhá obrdávačka, která už není zásadně tak uh, špatná, tak to máme zase druhý příběh. Uh, konkrétně Alza Forte, e-shop, všichni ho známe. Objednal jsem si tam pračku. Vybral jsem si nějakou malinkou pračku, abych tam prostě dokázal si vypracovat, protože samozřejmě chodit tři týdny ve smradových hadrech není úplně ideální, ale tak jako, je to. A chtěl už jsem tu pračku. Každopádně uh, pátý patro, nemám rudla jasný je tady výtah, ale jako trošku problém 60 kg pračka v jednom člověku není to úplně příjemný. Takže jsem si zakoupil službu za 600 s instalací a donešení vlastně až dovnitř. OK, super. Uh, objednal jsem si to konkrétně na neděli, jenom doplňuji, že tahle služba stojí 600 korun, což je dost peněz. Vodve uh, jsem si nebo zaplatil jsem si to. V sobotu jsem dostal sms následující den vám to dovezeme v 8.40 tak říkám, OK, tak já budu v neděli stávat v 8, no, co se dá dělat, prostě aspoň budu mít víc co na nastartovaný den pořádně. Vstal jsem a oni mají hodinu na ten dovoz, 8.40 až 9.40. 9.40 furt takže netrpělivě volám, ptám se na, na, helpdesku, co se děje. Oni mi říkají, jo, to se někde zasekli s instalací, ono to někdy bývá komplikovanější, říkám si, jasný, super. V 11 furt volám zpátky, tam mi řekli, nemáme o tom informace, mělo by to přijít dnes. Dobře, tak zjistěte nějaký informace o od dodavatele. Jasný, v pohodě. Za půl hodiny vám zavolám. E, za hodinu mi volali zpátky a řekli mi, že jsem si to nechal přeobjednat na následující den. Já jsem v tu chvíli vybouch na toho člověka, za to nejsem zrovna jako šťastný, jo, protože samozřejmě ten člověk za to nemohl, ale ono je to takový prostě, já nevím, jak to máte vy, ale mně, když, když je evidentní, že ta firma, od které já si objednávám nějakou službu, něco posrala, nebo je něco prostě na jejich straně špatně, a ten člověk mi takovým tím strašným hlasem, no, my se vám strašně omlouváme, no to já chápu, jak je to nepřím. mně jasný, že jsem ti uprdele, jo, mně je to úplně jasný. A nemám žádný iluze, že by prostě si nemohl jít spát kvůli tomu, že e, mi nedovezli pračku, jo. Ale prostě říct, OK, tohle to jsme postrali, dáme, nevím, pěti kilo slevu, sorry, jako v pohodě, nechal bych to být, já mám naštěstí práci, kde si můžu druhý den, kde si můžu den prostě vzít home office, můžu dělat z domova, dobrý kluci jsem potom v to pondělí přijeli, bohužel nefungoval výtah, takže s tím vyběhli krásně, za nějakých 15 minut to tady vybalili, odinstalovali, odvezli prostě bordel, super kvalita. Každopádně tohle s, to, s tou jejich helplinkou je fakt problém. A celkově mám teda špatné zkušenosti s tímhle, s tím vlastně, když si od uh, Azaforte objednáváte tu jejich Azaforte super službu po Praze, kde oni vždycky to prostě. Vždycky se to nějak jako zasekne. Většinou kuríři často prostě se někde zaseknou, nestíhají to dovíst a tak, ale aspoň vám třeba zavolá a řeknou, sorry, jako tady nezavolá nikdo. Člověk musí prostě čtyřikrát prudit, aby pak mu řekli, no, jste si přeho objednal. Takže tak. Je, je, je to 14 dní. Zatím jsem neviděl žádnou kompenzaci, ale pračku aspoň mám. Takže nesmrdím tolik, což je samozřejmě výhodný. <laughs> to jsou věci, co já jsem tady prožíval poslední dobu. Uh, aktuálně čekám na výplatu, abych se mohl pořídit nějakou skříň a lepší stůl, protože tenhle není úplně stabilní uh, čekám prostě na výplatu. Je to tady všechno v krabicích a tak samozřejmě dá se takhle žít. Ale je to trošku bordel, tady tenhle věšáček za mnou není úplně ideální. Asi to nevypadá úplně dobře na té kameře, ale tak co co se dá dělat. Je mi jasný, že vás tohle absolutně nezajímá, takže proto jsem strašně rád, že oba dva Pepíku a Michale totohle video tak koukali. Děkuji vám. Uh, ohledně aktivity uh, v době, kdy vyjde tohle video, tak bude zásadně větší množství videí uh, připravený na release, začnu to zase dělat, mám teď víc času, nedojíždím tolik do práce a z práce, začíná mě to trošku bavit, uvidíme, jestli, jestli budu dělat tanky tak aktivně, každopádně něco dělat určitě chci, takže stay tuned, to bude pro dnešek všechno, díky a mějte se, čaute, já jsem zapomněl ten svůj catchphrase, co se dá dělat, čaute.